Jdeme teda na to normálně bez úvodu. Zopakuju ti, co jsem ti už říkal. Tohle video, já si vlastně ani musíš mě uvíct možná do času, protože já mám teď takový období, kdy jsem ztratil pojem o tom, jestli uplynul rok nebo dva, možná to je covid, možná jsou tam i jiné věci. Takže vlastně ani nevím, kde jsem to u tebe byl na tom kurzu. Jestli dva roky pocitově. Mm-hmm. Myslím si, že něco přes dva roky, protože knížka je na světě dva roky, jo. A ty jsi mě k ní vlastně dokopal trošku, nebo jsi mě k ní dopostrčil. A byl covid vlastně ještě, když jsme, jasně. No, ale v podstatě od té doby mám zaparkovaný tohleto video, kdy ti chci vlastně ještě jednou poděkovat a možná i tak trošku veřejně, aby se na to podíval někdo jiný, s takovým jako skrytým cílem, aby víc lidí začalo meditovat, protože je to život měnící. Mm-hmm. A jde vlastně o to, že já se nějakých 15, možná 20 let snažím hledat techniku, která, podobně jako jsem si hledal sport třeba dlouho, jo, než jsem si našel běh. Víš, že jsem zkoušel různý blbosti a vlastně mě až běh bylo něco, co mě fakt sedlo tak přirozeně, že vlastně jako běhám. I když mám teď v období, kdy mám přestávku. Mm-hmm. Tak stejně tak s těma meditacema, já jsem zkusil stát všechno, vedený, nevedený, s vizualizacema, pohybový, to jsem si myslel, že bude možná moje cesta, protože nedokážu být v tichu, myslel jsem si, roztěkaná mysl. Dlouho jsem si myslel, že nedokážu meditovat sám, což bohužel můj modus je většinou jsem sám, spíš než že bych byl v nějaký komunitě lidí, kteří by si někde sedli a zameditovali, což pro mě byla ta přirozenost. Že vždycky, když jsem byl na nějakým srazu, kurzu, tak to bylo ono. Akorát jsem se vrátil domů a najednou domácnost, kde jsou tři ženy a jedna fenka, a hromada ruchu a ženský energie a vlastně mě to prostě nikdy nešlo. No. Až jsem potkal tebe a dal jsem si ten tvůj kurz a najednou vlastně za 20 minut byl to prostě takový a do dneska je vlastně, než jsme si začali povídat, tak jsme si tady zameditovali, tak je pro mě zázrak, jak se cítím potom, že to je takový aha, že mě hodně jede mysl, mám ji roztěkanou, hodně přemýšlím o tom, co bude, pak vzpomínám, co bylo, že jo, pořád budoucnost, minulost. Zpřítomním se zpravidla při nějaký činnosti, ale zpřítomnit se tak, že bych si sedl, jsem prostě nedokázal. Ale teď díky tady tvý 20-minutovce, a to je na tomto kouzelní, že to je vlastně 20 minut jenom, hezky si říkal, udělat si čas pro sebe, že já si vlastně udělám čas jenom pro sebe, že vlastně nikdo po mně najednou nic nechce, což můj modus je zase, že furt po mně někdo něco chce a já jsem vychovaný jako hodnej kluk, který se snaží víc říct a pak jsem z toho tak urvaný, až často onemocním. Takže pro mě to, co jsi mě naučil, tak vlastně pro mě byla i záchrana svým způsobem, víš, a mám radost velkou, Tome. Takže ti chci takhle vlastně jako poděkovat. Mm-hmm. A protože, jak jsem ti říkal, jsi jeden z mála kamarádů učitelů meditace, který umějí i srozumitelně vysvětlit, co to meditace je, tak jsem si myslel, že bych se tě vyptal, co to teda je, proč meditoval, jak se s tomu dostal, a tak aby tomu bylo rozumět. Protože meditace, mám pocit, že stále pro spoustu lidí je takový jako... Co jo. To je jako za podivnou věc. Moc EZO. Mhm. EZO, přesně. A jako meditujou divní lidi. A... Mhm. Dobře, děkuju. Takže slovo meditace má spousty definic. Ve slovníku asi, když se podíváme do každého, tak v každém bude jiná definice. Jsou různé techniky meditace. Já nejsem proti žádný. Já učím ale jednu velmi praktickou védskou meditaci, která je jiná v tom, že je pro normální lidi. Proto i tahle knížka Meditace pro normální smrtelníky, ne pro mnichy. A s tím to souvisí... To jsme neřekli. Napsal si knížku, která přesně takhle se jmenuje, jenom aby bylo rozumět, o čem to mluvíš. Ano, a prodává se u Toma na People.comu. Pomáháme ti šířit. Za což já děkuju zase za tuhle pomoc. Což je nějaká moje právě po tom, co jsem pochopil, o co jde, tak tohle nemůžeš nešířit. Děkuju. Takže musím. Děkuju. Promiň. No a jak mám jiný přístup vlastně k meditaci? U té techniky védské meditace je to pro normální lidi, nemusíme být mnichama, nemusíme v nic věřit, nebojujeme s myšlenkama, nemusíme být jogíni, nemusíme se divně oblíkat, jako tenhle mních jsme oblečený normálně. Tak v tomto duchu mám i jinou definici meditace.
Někdo totiž definuje meditaci jako soustředění, stav soustředěné mysli. Někdo to definuje jako stav vyššího já. Někdo to definuje jako vizualizaci, vizualizování se ničeho. Někdo to definuje jako pozorování dechu, vnímání dechu, kontemplaci, někdy kontemplace. Ale já mám definici pro meditaci proces, který nás nějakým systematickým způsobem vede k co nejdelší době, k co největšímu ponoření ve sklidněné mysli, nebo dokonce v momentě nemyšlení. Nemyšlení, na chviličku vypnout mysl. Většinou se nám to nepřihodí v průběhu celého dne, ale my jsme schopni se občas ponořit do stavu nemyšlení, do stavu vypnuté mysli. A to bývají velmi příjemné životní zážitky. To může být zážitek setkání s milovaným člověkem po 10 letech. Obejmutí s ním po 10 letech je tak silná záležitost, že vypne mysl a jenom na chvilku jsme. Nemyslíme, jenom na chvilku existujeme naplno. Jsme ve stavu bytí, tomu říkám, nebo taky čirého vědomí, nebo taky samotné existenci. A to je balzám, protože v té chvíli prázdno, v té chvíli jenom jsem a cítím prostě spokojenost, klid, svobodu vnitřní. Nebo se tenhle stav může stát, když zapadá sluníčko, nádherný západ slunce nad mořem, tak najednou ta krása mě tak upoutá, že zapomenu, kde jsem, kdo jsem, co jsem, nemám žádnou myšlenku, jenom se spojím s tou krásou a jsem ta krása, jsem ten západ sluníčka. To je zase nemyšlení, jenom existuju, jenom jsem spojený vlastně s tím prožitkem. Nebo se říká, že při orgazmu, při velký fyzický rozkoši, vypne mysl, možná, že proto je ten sex a ten orgazmus tak příjemný, že vypne mysl. Ta stoupající rozkoš toho těla najednou v určitém bodě vypne mysl a my jenom jsme v té prázdnotě, v tom blaženým prázdnu, blaženým klidu. Nebo na drogách různý civilizace po celém světě přišly na různé techniky s drogama, s látkama, nebo i s extatickým tancem, s dechovými technikama, s psychedelikama, jak se do tohohle bodu dostat. No a definice meditace moje je, že je to systematický proces bez drog, bez vnějších látek i bez dechu, bez jiných jakýchkoliv nápomocných vlastně věcí, jenom pomocí mantry, pomocí myšlenky speciální, kterou si myslíme, se dostaneme do sklidnění mysli, sklidnění, zjemnění mantry, sklidnění, až se dotkneme tohohle nemyšlení. Tam jsme chviličku, zase se vynoříme, ale průměrně za těch 20 minut, kdy se ponořujeme, vynořujeme, ponořujeme, vynořujeme, jsme velmi blízko tomuhle odpočinku, tomuhle vypnutí mysli, tomuhle balzámu, kterým je naším zdrojem, to je náš základ, až na něm je myšlení, až na něm jsou emoce, až na něm jsou vnímání těla, smysly, ale základ je tohle prázdno, podle mě. Tomu říkáme čiré vědomí, ty védy, tyhle, tohle množství moudra, který se zachovalo z té védské civilizace, proto védská meditace, má hlavní cíl vlastně dotknout se tohohle vědomí, čirého vědomí, to je náš zdroj podle této filozofie a tam vede vlastně tahle meditace. Takže já definuju meditaci co největší ponoření za těch 20 minut do tohohle nemyšlení a tam si dobijeme energii, zdraví, kreativitu, soustředění, vnitřní klid, vnitřní spokojenost. Můžu na tebe navázat teď? Pokoušel jsem se, když mi ujela hlava samozřejmě, když jsme tady meditovali, vnímat, co to se mnou dělá, možná víc než kdy předtím, nebo možná, když jsem byl na kurzu, jsem to vnímal, ale když doma medituju, tak jenom se prostě dobiju. A přijde ti mi, jak vlastně se mi díky mantře, díky té meditaci, díky tomu procesu daří vypnout hlava ve smyslu, že mi najednou přestanou lítat ty myšlenky, než mi zase začnou lítat, tak mě ty myšlenky přijdou jako vlastně oblaka, který mě vlastně zatemňují to bytí. Perfektní přirovnání. A protože jsem člověk, který se často něčeho bojí, tak si uvědomuju, že to je právě konstrukt mysli, že vlastně já se bojím toho, co přijde v budoucnosti. V přítomnosti se nebojím, v přítomnosti jsem jenom tady a teď. A pak často vlastně zpytuju svědomí a cítím nějakou vinu a často se ztrapňuju. Takže říkám, ježiš, co jsem to říkal, co jsem to dělal z minulosti. Ale když jsem tady a teď a jsem napojený na ten, na tu, jak ty tomu říkáš, zdroj. Bytostná podstata, někdy slyším já skutečný, tak vyšší já. Mně přijde a to je vlastně ten hlavní pro mě přínos, že mě to jako neuvěřitelně zregeneruje, že jako kdybych se napojil na nějakou studnu, z který jako, a že jsem často tou hlavou unavený, protože ta moje hlava neustále jede. Ano. A cítím velmi brzo, že to není často až večer, ale prostě v průběhu dne,
protože neumím si dávat přestávky, nedám si vlastně to sklidnění, tak jsem prostě vyčerpaný. Teď si dám tu meditaci a prostě během 20 minut to je jako kdybych si dal to nejsilnější kafe. A to pro mě bylo to největší a vlastně celý té techniky. Mm, perfektní. A to mám radost, jenom okomentuju, to zřejmě hezký příměr, že ti to vyčerpává to nepřetržitý myšlení. Myšlení podle mě není špatný, ale ono má být naším sluhou a ne pánem. A podle mě z té moc rychlé doby a moc stimulů, tak my neumíme vypnout hlavu. Ona je přestimulovaná a jede pořád. Ona má být naším nástrojem, který můžeme zapnout, když chceme, ale když nechceme, tak se jim nemáme nechávat šikanovat. Jo. A někdy se mi líbí přirovnání, že pes, ten je v přítomnosti většinu času. A když ho uhodíme, tak trpí. Ale trpí jenom při tom uhození tou holí, když ho zrovna uhodíme. Člověk trpí tisíckrát po každé, když si na to vzpomene. A to bylo nespravedlivý, a proč to udělala, to mi ukřivdili a tak dále. Pes má tu výhodu, že tu mysl nemá. Zvířata ji nemají. Nebo mají nějakou mysl, ale ne takhle rozšířenou jako my. Takže oni, když nemají potřebu, tak jsou spokojení, jenom jsou. Když mají potřebu, hlad, zimu, vztek, něco, tak to vyřeší. Jdou, nažerou se, jdou, zalezou, jdou, kousnou někoho, ale pak je zas klid, pak je zas už ta potřeba. Není tak ležej, že jo? Celý den ležej. A jsou prostě v pohodě. No a my tohle neumíme. My máme přestimulovanou mysl, neumíme ji vypnout. A meditace je za mě právě cesta, jak občas ji vypnout a tím se učit, my nejsme moje mysl. My nejsme moje mysl, já jsem to, co ji pozoruje, to, co je za ní. Plus ji pravidelně zastavíme. Takže zaprvé trénujeme, aby byla klidnější, nebo často i vypnutá. Časem vlastně se můžeme naučit, že když chceme, tak prostě jsme jako ten pes. Časem mistři tohleto vlastně v tomhle stavu se nalézají skoro pořád. Oni jsou pořád v meditativním stavu. Nic ode mě není potřeba, no tak nebudu myslet. Tak jsem a užívám života. A dívám se, co se kolem mě děje a jsem prostě, jsem spokojený. A když je něco potřeba, no tak jdu a používám tu mysl. Využívám ji, ona není špatná, ale má to být nástroj. A takže to za prvé, ale za druhé, i když se nám nepovede jí hnedka vypnout, i když se nám nepovede být jako mistr, který sedí a má tu mysl vypnutou, tak se nám díky meditaci velmi rychle povede, a to už po prvním dnu, po druhém, po třetím třeba, co si prošel s tím mým kurzem, vnímat, že já nejsem ta mysl. Já jsem něco, co pozoruje tu mysl a vlastně se s tou myslí přestáváme stotožňovat. A to je první krok k tomu, aby ona časem stlumovala to svý švitoření. Takže nejdřív vlastně ona nespomaluje, ona tam pořád je, ale my nejdřív pochopíme, aha, já ji pozoruju. Aha, to jsou jenom mraky, které mi tam přecházejí. A já nejsem ty mraky. Za těma mrakama je sluníčko, který je tam pořád. To je ten klid, to prázdno zatím. A že jsou tady mraky, je jedno. Protože pořád skrz ty mraky to trošku svítí. Pořád za těma mrakama vlastně vím, že jsem ten klid, který pozoruje tu mysl a ty myšlenky. Hezký. Já jsem teď, jak se mě ptal, co dělám, tak hodně běhám kolem knih Gábora Matého teď poslední rok, protože nestíháme dotiskávat. A i díky tomu jsem vlastně začal v meditaci teď hodně přemýšlet optikou traumatu. Kdy čím víc jsou naši rodiče nervózní nebo nepřítomní, o to nesprávnějc se vyvine náš mozek. Jehož důsledkem nebo čehož důsledkem je to, že se odpojíme od té bytostní podstaty. A jsme právě pak v hlavě. A přijde mi, že meditace je vlastně základní nástroj pro to znovu napojení na tu svou skutečnou podstatu, na ty své emoce. Jak si při té meditaci říkal, cítění je přítomnost. Tak my pokud začneme znovu cítit svý tělo, který nám neustále hlásí, jestli jsme správně nebo špatně, jestli máme věřit nebo nemáme věřit, jestli máme vzít tuhle tu práci nebo ne, jestli máme jít do tohohle vztahu nebo ne, tak vlastně ten život bude úplně o něčem jiným. Protože nebudeme tak snadno manipulovatelní zvnějšku, jako jsme dneska. Že? O co víc jsme odpojení, o to víc jsme vlastně hříčkou marketérů, který nám pak prodají vlastně cokoliv, co nepotřebujeme, nechcem, protože jsme vlastně fakt jako odpojení, necítíš to, necítíš to tělo. Ano. Takže mi přišlo, že vlastně bychom měli, jestli něco bychom měli šířit, tak je to právě meditace. Protože říká hrozně hezky ten Gábor Maté, říká, že jsme vlastně žijeme v traumatizované společnosti, vedené traumatizovanými lidmi, že vlastně nejvíc odpojení lidi, ty se vyderou vlastně nejvejš a pak nás tady v politice, ve velkým biznisu vlastně ovlivňujou a vedou. A
A celý konzum, celá konzumní společnost vlastně stojí na tom, že jsme odpojení, že vlastně jsme prázdní, osamělí, nejistý, vystrašený, plný viny. A o co víc se takhle blbě cítíme, o to víc přemýšlíš, co kde jako vypít, píchnout si, cokoliv prostě, že čumět na Facebook a nakupovat a já nevím. Takže mě to ještě tak jako hezky sedlo s tímhle, víš, jako s tím tématem, že tomu ještě líp rozumím, že po těch letech vlastně jsem hledal něco, co by mi pomohlo s tím hlavním, o co já vlastně usiluju, protože já jsem typický traumatizovaný děcko z typicky traumatizované rodiny a přijde mi, že ty jsi mi jako přidal jako takový turbo v tom, nebo nástroj, jo, že jsi mi dal vlastně nástroj, který mě chyběl. Hezky. To jsi krásně pojmenoval. Já na to mám takovýhle porozumění, takovýhle vhled. Jo? Taky jsem od Gábora něco četl, možná, že budu říkat přesně jeho logiku, a nebo je to už moje porozumění, nevím, ale já to vnímám takhle. Když jsme nedostali pozornost, když jsme nedostali lásku, tak nějakým způsobem jsme se nevyvinuli plně. Nevyvinuli jsme se ve spokojenosti, že jsme dostateční, nejsme plní, nejsme naplnění. Máme nějakou díru, máme nějakou nenaplněnost a tu se snažíme naplnit celý život. Úspěchem, všem vám to ukážu, že jsem dobrý, majetkem, balením ženských, láskou někoho zvenku, drogama, smyslovýma prožitkama, zážitkama, cestováním, anebo drogama, který na chvilku to vypnou, tu díru, vlastně tu bolest, tu nenaplněnost, na chvilku na ní zapomenu. Vypnou to, protože mě přehodí do jiného vědomí, často nevědomí. Na chvilku to díky tomu nevnímám. A pak jsou nějaký speciální nástroje, které ale podle mě nás můžou uvést k našemu zdroji, což je taky láska, což je pozornost, kterou si dáváme sami sobě. Láska přichází zevnitř. My jsme ji v mládí potřebovali od rodičů, protože jsme neuměli jako si pro ní dojít vlastně dovnitř. Ale podle mě meditace, různé meditační techniky, nebo i jiné techniky změněného stavu vědomí, dýchání, extatický tanec, ale psychedelika třeba, jsem i příznivec psychedelik, proč mají tak zásadní vliv, proč tak zásadně mění život, proč tak pomáhají od závislostí, protože na chvilku ukážou tuhle lásku, která je uvnitř. Je tam rezervuár té lásky uvnitř a to na chvilku zaplní tu díru. A když to začneme dělat pravidelně, tak to zaplní kousíček po kousíčku, po kousíčku, po kousíčku, bez věcí zvenku, protože zvenku to nikdy nic naplno nezaplní, když už to nebylo zaplněno v mládí a nebyli jsme v tom vychovaní, že jsme kompletní, aby jsme kompletní zůstali celý život, tak tam je ta díra. A to psychedelikum, meditace, to kousíček po kousíčku zaplňuje zevnitř a pak můžou být ty zásadní změny, že najednou mě už to neláká. Mě už to cestování vlastně nepřináší víc radosti, další země, další země, další země. Teď já jsem vlastně spokojený tady, že sedím na gauči v Modřanech. A přesně jak jsi řekl, moje porozumění je, že je to jako vlastně protilék, je to protijed na tuhle díru, na tuhle nekompletnost, který nás postupně doladí, který nás postupně doplní a staneme se kompletnějšíma a méně závislejma na věcech zvenku. Vlastně, no. Skvělý, děkuju. Tolik k otázce proč, si myslím, ne? Jako proč vlastně se tomu věnovat. A pak je tady pro mě ještě sub otázka, malý proč. Proč, sám sebe se ptá, možná mi pomůžeš odpovědět, proč po těch 15-20 letech hledání různých technik najednou já u tebe najdu něco, co mi sedlo. Moje interpretace je, že, a jak ty to tady i píšeš a furt to říkáš, že nemusíš řešit, jak dýcháš, nemusíš řešit, jak sedíš, nemusíš mít nic speciálně oblečeného, nemusíš nic přejet pořádně. Je to takový pro tu moderní dobu, která je výkonová, úspěchaná, osamělá. To byl ten můj problém, jo, že mě to vždycky šlo, když jsem byl někde v nějaký komunitě, protože přišlo mi to jako Vánoce. Vánoce taky víš, že prostě bude stromeček, dárky, kapr, bramborový salát. Tak jsem, máš tady partu chlapů nebo lidí, ví se, že se prostě tam něco stane. Ale já najednou jsem sám v obyváku a teď tam jako mám tam něco jako blbnout. A ty jsi mi ukázal jak, víš? Takže Super. Takhle si to jako interpretuju. No, proč ty... může to být tím, za prvé, že je to praktický, že je to jednoduchý a praktický a že je to cítit hned. No, nebo v tramvaji. Okamžitá odměna vlastně, takže hned to cítíš a nemusíš měsíc čekat, než se naučíš lépe soustředit a než to začne být cítit. Jo. Takže to za prvé si myslím, ale za druhé, a podle mě ještě víc to může být u tebe,
tímhle, že jsem ti změnil najednou přístup k tomu. Najednou jsem ti řekl, není cíl, aby tam byl stav bez myšlené. Není cíl, abych se nějak cítil. Není cíl, aby najednou ta meditace něco dělala. Spousta lidí totiž tam má, meditace rovná se, mysl je jako hladina rybníka, prostě úplně rovná, bezvětrná. A jestliže se mi to nedaří, a nedaří se mi to při první meditaci, neumím to, dělám to blbě a není to pro mě a nebudu to dělat. Tohle nebyl můj případ. Okay, nebyl. Spíš si myslím, že jsem řešil třeba ten dech, víš, že se mám jako správně dýchat a tohleto. A najednou mě u tebe došlo, že vlastně na většině věcí, na kterých jsem si myslel, že záleží, tak nezáleží. Okay. Záleží úplně na něčem jiném. Jasně. Dobře, tak jenom obecně hodně lidí vlastně nemedituje nebo jenom zkuse jednou a už nikdy kvůli tomuhle. Jinak nastavený očekávání, jinak nastavený přístup. No. A u tohohle je ten přístup taky hodně jiný než u jiných technik. To znamená, není žádný cíl, cokoliv se tam stane, je v pořádku. A logika je taková, že zkrátka si dáme 20 minut na ponor, na přenechání kontroly tomu našemu psychosomatickému systému, inteligenci přírody, která je chytřejší než naše hlava a udělá sama, co potřebujeme. Hlavou to my vlastně neuřídíme. Nevím, co teď potřebuji za výživu pro tuhle buňku, nevím, kolik kyslíku potřebuji pro tuhle buňku, ale tělo to ví a dodá to tam přesně. Pro mě byl klíčový zážitek toho pocitu, té energie najednou. To bylo prostě, to je, po každý je to vlastně oči otevírající. Že jako jsou chvíle, kdy jako jedu na kafi a když to pak porovnáš, tak to je vlastně vidíš, jak je to tady jako vlastně špatně, že si bereš z budoucna, že to vždycky jako doběhne. Je to takový úplně jiná kvalita. Že tohle myslím si, že mi jako otevřelo oči a po každý vlastně je to ta vnitřní motivace, která mě vede k tomu, abych v tom prostě pokračoval. Hezky, super. No, kafe podle mě a stimulanty dodají pocit energie, ale za cenu rozrušení, za cenu menšího soustředění, za cenu těkavosti trošku, jo? Jsme excitovaní. Kdežto meditace dodá sklidnění a v tom sklidnění větší pozornost a zároveň energii, když ji začnu chtít používat. Po meditaci se nemusím cítit energicky, dokud nestanu a nezačnu něco dělat. Dokud po meditaci jenom jsem sklidněný, jsem v tom sklidnění, tak nemusím cítit příliv energie. Ale když pak začnu konat, tak tam začnu cítit, že jsem odpočíval, že jsem si něco našetřil. A jsem přitom víc v klidu, zároveň víc vnímavý. Přesně. Mně se ty věci najednou, jako víš, že kolikrát zmatek, co všechno člověk musí udělat a najednou vím, že... A taky je to takovej... Myslím si, že jo, dva lidi si tady o tom povídají, ale až to zažiješ, až to pocítíš, tak teprve ti to dojde. No. Že se moc přimlouvám, když by to někdo chtěl zkusit, tak do toho fakt jít, protože ten zážitek je život měnící. No. Ještě k tématu, jenom jsem chtěl přihodit, teďka v jednom rozhovoru mi došlo, že když tak jakoby přemýšlím o meditaci, se to tady jako pokoušel definovat, tak mě tam vždycky vyskakuje to slovo soustředění, ten od slova střed, že jo, já jsem prostě rozkmitaný a najednou se dostanu do toho svého středu. A že to je vlastně soustředění se na něco, že jo, můžu se do toho středu dostat přes dech, přes, v tom případě přes mantru, obraz na, že jo, na zdi, přes nějakou část těla. A došlo mě právě v tom rozhovoru, že vlastně i přes, když si dva lidi povídají, přes soustředěné vnímání toho, co mi ten druhý člověk říká, že vlastně přes poctivé naslouchání jsem taky v tom středu a že to je vlastně taky pro mě forma meditace. A zároveň si uvědomuji, jak je to podobně jako u čehokoliv jiného, jako u dechu, u mantry, u čehokoliv jiného je těžký být v tom středu života. Vždycky tam přijede ta myšlenka, že to je zajímavý, co říkáš a teď ti chci jako to tam doplnit. Tak jenom... No a mně k tomu přichází jenom taková jako zajímavá myšlenka nebo filozofie k tomu, jo, krásná. Může ti být příjemně, že se soustředíš teď na mě plně vlastně, že se spolu bavíme. Může to být díky soustředění, jak jsi teď řekl, ale taky to může být díky spojení, že se spojíme tím, že nejsem už jenom já, že nejsem osamocená bytost, sám, osobnost, ego se tomu říká,
najednou, když tě plně poslouchám, tak nejsem já se spojím s tebou, jsem větší celek, to mi dělá dobře. A naopak si odpočinu od sebe vlastně. Na chvilku si odpočinu od svý mysli, od svých, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, tohle se bojím, tohle chci. Najednou na to zapomenu. Plně jsem tím, co ty teď říkáš. Plně cítím teď s tebou a to nám dělá dobře, protože to je trošku, co se děje v té meditaci. V té meditaci se spojuju s tím hlubším, co už nejsem já, to už není osobnost. A já to vlastně teď dělám, i když se bavím s tebou a proto se můžem tak dobře cítit při empatickém poslouchání, naslouchání. Že na chvilku nejsem v mysli, ale jsem v cítění tebe. Já vlastně cítím tebe plně. A proto je nám i tak dobře, myslím si, ve skupině, když se ve skupině zpívá, když se ve skupině hraje na kytaru, když se ve skupině medituje, ve skupině dělá om, nebo skanduje na protestu, proto lidi chodí manifestovat, podle mě. Ani ne tak, že by tak souhlasili s tím, aby skončil Babiš, ale to je dobrý, když je 10 tisíc na tom Václaváku, protože nejsem chvilku já, jsem větší, jsem spojený, my se chceme spojovat, lidem dělá dobře spojování. Spojovat se s něčím větším, než jsem já, omezené ego. To se děje v meditaci, tam se spojuju s tím mým zdrojem, který je zároveň zdroj všeho, ale přirozeně to děláme rádi vlastně se vším i v běžném životě, na kterém jsme zvyklí. Jenom to nevíme, jenom to děláme ze zvyku, ale podle mě při manifestaci se děje přesně to. Nebo na koncertě, na rave party, ještě v daném rytmu, všichni stejně skáčou dupou, tak ty nejseš ty najednou, ty seš celá ta masa a je ti skvěle. Proč se nekoukáme na YouTube videa, proč furt chodíme na koncerty, že jo? Proč chodíme na konference, proč já jsem běhal ty bláznivý městský maratony? Úplně z toho důvodu. No. Přesně, spojení. Hezký. A teď ještě mě napadlo zajímavé zamyšlení nad slovem soustředění. Na soustředění není nic špatného, je potřeba. My potřebujeme se soustředit v průběhu života, aby jsme občas dokončili nějaký technický úkol, aby jsme něco prostě, když se potřebujeme zasoustředit, aby jsme udělali konkrétní věc. Ale zároveň to nemusí být nutně pozitivní slovo, jenom jo. Jsou lidi, že jo, kteří se tak soustředí, že nevnímají, že jim hoří byt. A všimnou si, až když už hoří. A zároveň, když by matka měla velmi mužskou energii, což je soustředění. Říká se soustředění jde spíš chlapům. Soustředění na jednu věc, sestavení precizních hodinek, hodinkového stroje jde spíš chlapům. Ženská ta naopak vnímá 10 věcí zároveň a má trošku potíž s jednou věcí dokonale ji udělat, na ní se plně soustředit. Ale ženská potřebuje vnímat, že dítě brečí, že je potřeba nakrmit a ne, až dodělám ty hodinky, tak tě nakrmím. Dítě nebude moc happy. Takže zároveň vlastně se soustředění dá přehnat. A nemusí to být nutně dobrá věc. A jednou jsem měl takový vhled, už nevím, jestli jsem to někde čet, nebo mi to došlo samo, že prostě, co to vlastně je soustředění? Soustředění teďka na tenhle bod, tady na tom gauči, je ignorace všeho okolo. Všeho milionu vlastně jiných vstupů okolo a krás života a informací, které pro mě můžou být dobrý, přínosný. Když bych teď se soustředil na ten bod prostě a nic jiného nechci, tak přijdu o to, co ty mi tady zajímavého říkáš a neužiju si tebe vlastně, neužiju si nic dalšího. Takže co to vlastně je soustředění? Je to diskriminace všeho ostatního, co v mém životě a zrovna teď probíhá. A když někdy vlastně přeženeme soustředění na práci, tak diskriminujeme prostě rodinu, děti, krásu, kolem, kolegy, příjemnou hudbu, která hraje v pozadí a tak dále. Takže někdy i dělám s lidmi takové cvičení, můžete si ho zkusit hned teď vlastně, tady diváci, nebo i ty, Tome. Soustředit se umíme, to už jsme zkoušeli, učili nás to ve škole hlavně, vlastně my se učíme soustředit. Ale můžeme si udělat opačné cvičení. Já tomu říkám defocusing, od soustředění naopak. Jo? Zkus se teď chvíli prostě jenom, jak si sedneš, tak se dívej, vnímej všema smyslama, ale na nic konkrétního se nesoustředí. Zkus vnímat zároveň jednu věc, kterou vidíš, ale zároveň vidíš vedle druhou věc, třetí věc, čtvrtou věc, pátou věc. Do toho slyšíš spoustu věcí zároveň, které jsou kolem tebe. Do toho cítíš spoustu věcí kolem ve svém těle, na povrchu těla, uvnitř těla. Do toho máš vůně, chutě. Do toho máš svoje vlastní myšlenky. Do toho zvuky. To všechno zároveň zkus nevybírat, zkus nesoustředit, zkus neupřednostňovat jedinou věc. Tohle je taky jedna z technik, jedno z cvičení pozornosti. Ne soustředění, naopak nesoustředění, jenom pozorování vlastně pozornosti, která volně přebíhá k tomu, co je pro nás zrovna atraktivní.
nebo dokáže vnímat i všechno zároveň do určité míry. To dokážeme všechno do určité míry vnímat zároveň. To je velmi zajímavé, protože v té chvíli se vlastně, jako kdyby jsme se trošku rozpili, roztekli do všeho. Mm. Do všeho zároveň. Zase jsem míň já. Když se soustředím, možná jsem víc já, jo? Jsem víc mysl, jsem víc soustředěná mysl, jenom jediný kanál. Když se nesoustředím, když naopak cokoliv mě upoutá, je v pořádku, plynu trošku jako řeka, jako oceán, jako vlny. Cokoliv zrovna přijde, to je zajímavý asi. Proto mě to upoutalo. Kdyby to nebylo zajímavý, tak mě to neupoutá. Jo. Jestli to není o tom, o čem jsi mluvil na začátku, o to, že máme mysl, která nás může zotročit do stavu, v němž je běžný konzumní člověk dneska, anebo je to nástroj, který dokážeme použít líp, než on používá nás. Mně to přijde tak, jakože, že je to skvělý nástroj, když bychom ho měli použít. Akorát, že jsme prostě zotročení. A tu zotročenost je taky fenomén, o kterým bychom se mohli bavit spousta technologických, myslím, jako především věcí ve společnosti, původně měla být nástrojem a pak se to jako otočilo, že jsme se my stali vlastně loutkou, jo, automobilů a mobilů a najednou místo toho, že třeba to auto, to je jako moje oblíbený téma, že prostě auto je skvělý na určitý situace, ale najednou vidím lidi kolem mě, kteří vlastně už neumějí jít pěšky, nemají kolo, veřejná doprava vlastně to nezažili 10 let, všude jezdí autem. A to už, tam už vidím jako vztah vlastně jako otrokáře a otroka, že ty lidi vlastně bez auta to nedokážou. No. Tak mi to přijde možná podobný. Tome, prosím tě ještě, abych to nezapomněl, protože znám jenom jako útržky, jak ty ses vlastně k tomu dostal od malýho Tomáše do vlastně já jsem ti říkal, ty jsi pro mě takovej vlastně lifehacker. Meditace je jedna z věcí, kterou u tebe pozoruju, že toho děláš spoustu, ale nejvíc teda k té meditaci. Jak ses vlastně rozhodl, jak jsi na to přišel, jak jsi našel vlastně v tom, ty jsi od 12 let mladší, jak to, že jsi tak brzo našel vlastně tu svoji správnou techniku a jak ses pak rozhodl to učit vlastně. Zkus mi odvyprávět trošku tu cestu tvoji. Děkuju. Tak já jsem dobu jako ignoroval vlastně nějaký tenhle svět, říkajme mu ezoterický nebo alternativní, protože jsem z rodiny, táta generální ředitel, mamka teda učitelka ve školce, ale prostě kvůli tátovi asi nebo rodina celá spíš materiálně zaměřená nebo zaměřená na úspěch, jo, táta prostě drezura mě a séger a na výšku musíme a tak dále. A šel jsem teda na gympl a pak na výšku, že spíš jsem řešil naopak jako ty levohemisférové věci, jo, prostě materiální svět, úspěch, ekonomku dostudovat, podnikat a tak dále. Sportně bavil do toho vlastně sport, ale zároveň jako bych řekl, že jsem nebyl skeptik, jo. Třeba si pamatuju jako malý, že jsem čet záhady, nějaký knížka mě bavila záhad, jako lákalo mě vždycky trošku něco mezi nebem a zemí, nebo tenhle druhý svět, tenhle nějaký alternativní svět. Setkal jsem se s léčitelkou, když mi bylo nějakých náct, která prostě, když mě bolili záda dobu, tak mě přiložila záda, ruce, začalo to hrozně pálit a za hodinu prostě mě přestaly bolet záda, které mě bolely několik týdnů. Takže jsem jako nebyl skeptický, nebyl jsem zavřený těmhle věcem, jenom neměli přednost nebo nerozvíjel jsem je dobu. A pak před 13 lety, teda vlastně, což znamená, když mi bylo 26, tak jsem nejdřív šel na kurz Vipassány, buddhistická meditace, 10denní pobyt. A tam bylo moje první setkání jako s nějakou technikou meditace intenzivnější. Čekal jsem, že to bude procházka růžovým sadem, že si tam občas zamedituju, ale do toho to už jsem podnikal, do toho budu trošku pracovat, něco si vymýšlet, něco tvořit, pracovat zkrátka. No a bylo vám řečeno, medituje se takhle, střídáte chůzi, střídáte sezení a to dělejte celý den non-stop. S nikým se nebavte, nic nečtěte, buďte na svém pokoji nebo v přírodě, nazdar. Večer mě přijďte se na mě podívat, říkal buddhistický mník a to je všechno. A já to si dělal srandu, ne? Tak to teda zkusím, když už jsem tady. První den mi z toho prostě začalo harašit, že jo. Druhý den ještě víc, třetí den ještě víc, furt se nic nedělo, nic jsem necítil, jenom milion myšlenek, milion vlastních myšlenek a k čemu to všechno je. Přes zákaz nebo přes nedoporučení jsem zapnul mobil, dohledal jsem si o tom něco, jestli tam teda mám bejt nebo nemám, protože jsme prostě racionální lidi, takže nebudu někde, kde bych nečekal, že to něco udělá.
že jsem si k tomu dočet teda vlastně všechno, co to je ta vypasána a mám tady zůstat, nemám. A dočet jsem se, ano, zůstaňte, uvidíte, co se stane. No a pátý den opravdu, když už mi z toho harašilo tak hodně, že už prostě jsem řekl, to není možný, tak najednou toho bylo tolik, toho jako nepříjemného, těch myšlenek, že jsem prostě udělal, a už toho mám dost, už na to všechno kašlu. Ať děj se, co se děje, prostě je mi to jedno. A najednou jsem se ponořil do takového vnitřního prázdna, do toho klidu, který znáš pravděpodobně z té védské meditace. A tam jsem poprvé pocítil tenhle stav. No. Podle mě tomuhle se asi říká nirvána, nebo chvilkový prožitek vlastně té nirvány, nebo samádhi. Ten stav bez myšlenek. To prázdno, kolik tě bylo? 26. Takže tohle prázdno, tohle nádherné uvolnění, svoboda vnitřní, pocit, jo, všechno je jedno, nebo všechno jsme jedno. Já od té doby používám frázi všechno je jedno, což je takový dvojsmysl, že za prvé všechno je, tohle prázdno, všechno je spojený, tohle jedno. A za druhé, že teda vlastně nic není tak podstatný, když je všechno spojený a když je tohle ta podstata, tohle prázdno, tenhle klid, tak problémy venku jsou jedno. Takže občas říkám takovou svoji mantru nebo takový slogan, všechno je jedno. To je skvělé. Takže tam jsem to pocítil. Potom do konce pobytu, což bylo ještě dalších 5 dnů, jsem to někdy cítil víc, někdy cítil míň a bylo to moc příjemný nakonec vlastně teda ten zbytek toho pobytu už v tomhle sklidněném stavu. Ale když jsem se vrátil do normálního života, to jsem ještě přitom, myslím, to jsem podnikal, už jsem asi měl dostudováno a snažil jsem se to praktikovat, ale nebylo to moc praktický. Chození, sezení, trvalo to půl hodiny nebo i pak hodinu třeba, jo. To už prostě do života jen tak nedáš. A plus už jsem se nikdy neponořil do tohohle krásného stavu. Jo? Na to jsem potřeboval fakt těch několik dnů asi. Takže jsem to postupně praktikoval míň, ale asi za půl roku mi zase byl doporučen jiný kurz meditace a to už jsem byl hodně otevřený těmhle věcem. Protože když jsem zjistil, že nějaký vnitřní svět je, že to nejsou všechno jenom řeči, tak jsem to začal zkoumat, číst různý směry, buddhismus prostě, védy, křesťanství, různý učitelé, dechové techniky, yoga a tak dále. Všechno jsem to začal zkoumat a šel jsem na kurz téhle védské meditace. Australan Tim Mitchell, který občas přijel do České republiky, tak od něj jsem se to naučil a první večer vlastně, prvních 20 minut, první meditace, jsem pocítil tenhle podobný klid, tenhle podobný stav jako tam až pátý den. A v té chvíli prostě jsem byl nadšený, otevřel jsem oči, cítil jsem se osvěženě, cítil jsem, že smysly jsou ostřejší, byl jsem z toho nadšený a od té doby vlastně to praktikuju dvakrát denně, většinu dní, někdy to nestihnu, někdy zase naopak víckrát, když potkám studenty, jako jsi ty, tak zamedituju i víckrát za den a vlastně od té doby jsem z toho nadšený. Postupem času vlastně tomu Timovi začal jsem hltat jeho přednášky, jeho další kurzy a tak dále, začal jsem meditovat pravidelně. Začal jsem mu pomáhat překládat, promovat kurzy, organizoval jsem s ním kurzy a postupem času vlastně nadšení neopadalo, takže jsem ho poprosil, aby mě taky naučil být učitel, což trvalo 2 roky. Byl jsem za ním v Austrálii, tady v Česku, vždycky přijel 2 roky studia a teďka to je něco přes 3 roky, co učím. Vlastně ty zbyl u mě asi po roce, co jsem učil, si myslím. No a proč jsem to teda vlastně začal učit? Protože to je jeden z mých nejlepších objevů v životě. Fakt cítím, že to změnilo můj život, že to mění lidem život, přestože jim neříkám, jeste zdraví a choďte spát brzo. Tak ta meditace najednou sama od sebe začne měnit naše životy. Najednou jsme vědomější. Najednou začneme se stýkat s lidma, u kterých cítíme, že nám to něco dává. Začneme dělat změny. Ten mě jenom vždycky naštve, tenhle mi ubírá v životě, s ním omezím vztahy. Takže přesto, že bych tohle lidem říkal, přesto, že bych je koučoval, tak vidím, že meditace sama od sebe mění lidi. Mění lidi k vědomějšímu životu, ke zdravějšímu životu, ke spokojenějším lidem, k vyzařujícím více lidem. Takže mě to i velmi baví, že s každým novým meditujícím trošku krásnější svět, trošku víc úsměvů v metru. No, takže takhle se to vyvinulo a vlastně teď mě to baví víc a víc. Rád dělám workshopy, rád učím tyhle kurzy, dělám nějaký meditační pobyty, retreaty, kde jako ještě víc se ponoříme do tohohle balzámu v nás, ještě víc vyčistíme toho stresu, jsme ještě jasnější, jsme ještě zářivějšíma osobnostma, který pak ovlivňují zase prostě život kolem sebe. Děkuji. Do toho ještě dělám trošku vlastně ten sport, tu sportovní ligu, ale
byl bych rád, nebo i to tak směřuje, že víc a víc se věnuju tomuhle a sportu míň, cítím, že tady jsem relevantnější, nebo že tímhle víc svět změním, víc mu pomůžu. Hezký. Děkuju, chápu. No tak jo. Tak měl jsi myšlenku tady téma stresu, anebo ještě tu meditaci můžu udělat dáme. Takovou ukázku? Já se možná podívám, jestli, jestli nám to tady jede. Vypadá to, že jo. Můžu přečíst velmi krátkou ukázku z knížky o stresu, protože často skloňuje se meditace se stresem. Je to za mě geniální nástroj na rychlé, intenzivní zbavení se stresu. Pro mě je to teda i nástroj duchovního růstu, růstu vědomí, ale hodně lidí přichází kvůli stresu, kvůli nemocem, kvůli nespavosti a tak dále. Tohle všechno meditace řeší, řekněme, v těch měřitelných ukazatelích. Jo. Tam ještě dokážeš udržet myšlenku teď. Jenom jsem se malinko zasek na termínu duchovní růst, což je zase jeden z termínů, který já považuji za zavěrovaný, podobně jako meditace nebo komunismus. Mně ti přijde, a je to zase možná na úplně na jiný rozhovor, ale že jsme jako společnost uvízli ve fázi, když se podíváš na lidský život, tak nejdřív jsme děti, pak dospíváme a pak jsme dospělí, tak my jsme někde mezi dítětem a dospívajícím jako společnost a i jako jednotlivci jsme udržováni spíš jakoby v té dětské závislosti a duchovní růst. Já si překládám jako to, co nám pomáhá dospět do dospělého jedince i dospělý pak společnosti. A přijde mi, že jestli něco potřebujeme, tak je to dospět. Když si vemeš všechny ty trable, ty krize, kterým čelíme, tak to děcka nevyřeší, že jo? To chce prostě dospělý přístup. Tak zase vlastně jako by mi to pomáhá pochopit, jak důležitý téma tohle to je. Výborně, děkuji. Promiň. Dobrý. No, já si vysvětluju duchovní růst. Já jsem měl vlastně období života, kdy jsem řešil spíš osobní růst. Spíš to máme ze začátku, že řešíme osobní růst, což znamená naše dovednosti, naše schopnosti dovednosti, což je, jak umím mluvit před lidma, jak umím disciplinovaně vystudovat vysokou školu, jak umím podnikat, jak umím vyhodnotit plusy, mínusy a tak dále. Jo? To jsou věci důležitý, ale je to osobní růst podle mě. A pak si myslím, že jsem jako vstoupil do fáze duchovního růstu, to je další level. Není vůbec nic špatného na osobním růstu, ale pak by měl následovat duchovní růst. No. A to je podle mě jako takový nějaký dospění k moudrosti, k nějaký umírněnosti, k užívání si více toho přítomního okamžiku, k větší empatii, k většímu klidu, k většímu, já to pojmenovávám, více se napojení na ten náš zdroj, který tyhle vlastně všechny vlastnosti, které jsem vyjmenoval, jsou vlastnosti toho zdroje. A ty jsou v nás víc. Čím více jsme duchovně vyzrálí, čím více duchovního růstu, tím více máme tyhle ty vlastnosti toho zdroje, protože jsme s ním propojenější. A ty vlastnosti jsou klid, spokojenost nezávislá na věcech venku, energie, zdraví, nějaké vyzařování, radosti a nějaké vhledy občas, intuice, vhledy a nějaké možná i plynutí životem s méně a méně třením. Souhlas. Děkuju. Takže, jestli dovolíte, tak ukázečku malou, co je to stres. Velmi jenom krátká kapitolka, dvě stránky. Mimochodem, celá ta kniha, jak si nazval, Instagramový styl, to mi utkvělo od tebe. Někdo mi i říká, že jedna kapitola vždycky je přibližně na jednu velkou potřebu na záchodě. Co je to stres? Je to dopravní zácpa, když spěcháme do práce? Je to deadline v práci? Je to špatný šéf? Podle mě ne. To všechno může pro jednoho být stresem, ale pro druhého ne. Nebo i pro nás samotné to někdy stresem být může a jindy nemusí. Stejná situace. Podle mě jsou to jenom situace. A záleží na hladině naší energie, jestli se pro nás stanou stresem nebo jen výzvou. Moje definice stresu je tedy, stres je naše reakce na situaci, kdy je na nás kladen požadavek přizpůsobit se, ale my na to nemáme dostatek energie. Je toho na nás moc. Pokud jsme dostatečně odpočatí, pokud máme dost energie, daná situace pro nás nemusí být stresem, ale jen výzvou. A výzvy my chceme.
My chceme používat svůj potenciál, své talenty na řešení výzev v životě. To nás baví a přináší nám to uspokojení. Život bez výzev by byl nuda. Pokud jsme často v situaci, kdy je toho na nás příliš, začne se v nás stres ukládat. Není to jen v hlavě. Jak víme, stres se ukládá v trapézech, v sevřeném hrudníku, tuhnou nám záda. Já věřím, že se stres ukládá v celém těle. Jak se stresu zbavit? Jediným způsobem, zpomalením, snížením metabolismu. Poté se náš samoléčebný mechanismus začne stresu sám zbavovat. Meditace je nejhlubší zpomalení metabolismu, které znám. Je dokonce hlubší než spánek. A když začneme meditovat pravidelně, začneme z těla uvolňovat stres kousek po kousku. Díky tomu se najednou můžou uvolnit stuhlé trapézy, může se zlepšit trávení a spánek. Mohou polevit jakékoliv nemoci spojené se stresem a my se začneme cítit lépe. Ale také se zlepší naše stresuodolnost, jelikož náš systém bude čistší a plnější energie, najednou se situace, které dříve byly stresem, mohou stát pouze výzvou, kterou s potěšením vyřešíme. Tak to je všechno, pak je tady ještě krásný infantilní obrázek mnicha v postýlce se stresem. Ty obrázky jsou hezký, no. A s medvídkem. Malovala to tady moje sousedka Lenka Vondráčková, takže to je lokální kniha. Modřanská. Ilustrovala 100 metrů ode mě a tiskla se 500 metrů ode mě. Tak jo. A chceš zkusit tu meditaci ještě? Tak jo. A jestli mají lidi zájem, můžeme si dát na závěr 10-minutovou meditaci. Mm-hmm. Řeknu instrukce uvedení do té techniky, vyvedení z té meditace a kdo chce, tak si zameditujte s náma. Tak já si taky přesednu možná takhle. Tak, posaďme se pohodlně, což bych mohl takhle demonstrovat, že si hezky nožky natáhnu. V téhle technice nebojujeme nijak s tělem. Pohodlně se posaďme, založme si ruce, nohy si natáhněme nebo překřižme, jak chceme, není to důležité. Hlavu si ideálně neopírejme. Když si ji opřeme, půjdeme spíše naproti spánku. A spát už umíme, teď chceme meditovat. A dech nijak neovládejme. Dýchejme nosem nebo pusou, je to jedno. Nechme ho přirozeně. Pokud bychom v průběhu se potřebovali pohnout, změnit pozici, poškrábat se, odkašlat si, nic z toho není problém, nic z toho v téhle technice nevadí. A můžeme začít jemně vnímat náš dech, kdekoliv ho cítíme. Může to být v nozdrách, může to být v dutinách, v plicích, v břiše. Není to soustředění, není to snaha, je to jenom jemné vnímání dechu. A kdykoliv nás od toho dechu něco odvede, tak se k němu jemně vrátíme. Můžou nás odvést myšlenky, hluky, pocity v těle, emoce, někdy i bolest, vize nebo i spánek. To všechno, co se objeví, má nějaký smysl. Něco se v nás doprožívá, něco se v nás dodělává, doprobíhá, co je potřeba, aby se v našem těle stalo. Myšlenky u tohoto přístupu jsou vedlejším projevem odcházení stresu, doprožívání stimulů, které do nás vstoupily a čištění našeho systému. Zvyšování kapacity. Teď nebudu mluvit už ani já, abych nepřinášel zase další stimuly, které by bylo potřeba zpracovat. A nechám čas, nechám prázdno, aby mohlo v nás doprobíhat cokoliv je potřeba. Věřme na chvíli té inteligenci v nás, že ví nejlépe, co teď potřebujeme. Ať už to budou příjemné věci nebo nepříjemné, tak věřme,
že v nás doproběhne, co v nás potřebuje doproběhnout. A po meditaci budeme čistší a mít větší kapacitu na vnímání života tak, jak je. Takže žádná snaha, žádná očekávání, není nic konkrétního, co se teď má stát. Berme všechno tak, jak to přichází. Jen čistá nevinnost.
přestaneme se vracet k dechu. Ale ještě přibližně minutku, dvě, na otvírejme oči, abychom se vynořili postupně. Protože přesto, že to nevypadá, mohli jsme být hlubí, než ve spánku. A ze spánku se taky nechceme probudit prudce. Můžeme, než otevřeme oči, tak můžeme zjistit, vnímat, jak se cítíme, jak je na tom naše tělo, jak je na tom naše mysl, jak jsou na tom naše smysly, co slyšíme, co cítíme na povrchu těla, uvnitř těla, jaké vůně, pachy cítíme, jaké chutě v ústech. Až budete připraveni, tak můžete i pomaličku otevřít oči a vnímat, jak teď vidíme barvy, světla, detaily povrchu, krásu. Možná si všimneme, že naše smysly jsou trošku osvěženější, ostřejší. A čím živější jsou smysly, tím více žijeme. Protože to je vlastně život ve světě venku. Kontakt něčeho uvnitř nás, co vnímá s tím venku skrze smysly. A když smysly jsou ostřejší, žijeme ostřejc. Žijeme ostře. A co je to, co v nás vnímá? Vědomí, vnímání. Ten náš zdroj. A meditace je vlastně na chviličku vycouvání ze světa venku a vnímání jenom toho samotného vnímání. Vědomí samotného vědomí. A to je setkání se sami se sebou, se svým pravým já. A to je to blažení. A z toho vzniká spokojenost, vnitřní klid. Pokud se teď cítíte sklidněně, tak si to vychutnejte, ještě nikam nespěchejte. Vynořujte se postupně. Jinak pokud se vám tahle technika líbila, tak ji klidně používejte. Je to plnohodnotná meditační technika vnímání dechu. Není to soustředění na dech tohle, je to jenom vracení se k dechu. Používáme ho jako takovou kotvu, která nás právě vede k tomu našemu zdroji. Není to přímo technika, kterou používám na kurzech. Tam místo dechu používáme mantru, což je ještě efektivnější zvuk, který si myslíme v duchu a který vede ještě do hlubšího sklidnění, do hlubšího ponoření. Ale tahle technika vnímání dechu je vlastně taková rychlá ukázka se stejnými přístupy, se stejnými pravidly, jako potom, když používáme mantru. A je to technika, kterou můžu ukázat rychle, ochutnávka. Je to technika, kterou mám v té knížce taky, vnímání dechu. Tak, takže vám přeju, užívejte život. A když si občas zameditujete, budete si ho užívat dle mé zkušenosti víc. Budete pravidelně formátovat svoje vědomí. Oživovat svoje vědomí a vnímat víc, žít víc naplno. Zbavovat se stresu a žít více naplno. Souhlas. Tome, děkuju. Snad se to nahrálo. A kdyby ne, tak ne. Já děkuju.